šestý zápas, který přinesl asi největší show a pro diváky takový nejhezčí box, řekněme divácký, protože se v něm tak nějak řečeno tou sportovní terminologií opravdu hrálo do otevřených obran, především se útočilo. Budete to moci pozorovat sami. Tenhle zápas jsme zařadili jako divácky nejatraktivnější na plné dvě kola. Jinak z těch devíti zápasů bylo velmi těžké vybírat jednotlivé sekvence. Tady vidíme Daniela Jerlinga v červených rukavicích, borce, na kterého už jste si určitě zvykli na našich obrazovkách. Zatím 11 vítězství, 5 KO, 16 porážek, celkově 27 utkání, ale také spoustu dalších zápasů v kickboxu K1 a jakýkoliv jiných úpolových sportech. Proti sobě měl velmi nepříjemného soupeře na 4 kola po 3 minutách této váze do 90,5 kg, tedy křížové. Bruse Ozbeka, který má třeba že 41 let, ale je to hodně nepříjemný boxer, bývalý několikanásobný mistr světa v kickboxu mezi profesionály a muž, který má na svém kontě celku 31 zápasů v boxu, 10 vítězství, 7 KO, 21 porážek. Bruse Ozbeka ale dokáže uhodit, je stále ve vynikající formě. A především je to opravdu nezdolný typ. Podívejte se, jak Jerling zasahoval v průběhu prvního, ale teď, jak sami vidíte, i druhého kola. Velmi dobře přední rukou. Nicméně Ozbek skutečně jako kdyby měl hlavu přišroubovanou na krku. Ještě pozbuzoval Jerlinga, aby ve svém tempu a ve svých zásazích přidal. Ozbek provokoval jak Jerlinga, tak fanoušky. Moc dobře věděl, proč to dělá. Jednak je to showman a jednak samozřejmě ví, že pro soupeře je to vždy těžké, když boxují proti někomu podobnému. Teď dobře trefil svoji pravou, ale v zápětí Jerling levou. Nádherném uvolněném háku se sidestepem. A Jerling se tady dostal do velkého tlaku, ve kterém zkusil Ozbeka poslat na zem, ale Němec držel jako přikovaný. A opět ukazoval divákům, že mu žádná ani další tvrdá přední od Jerlinga nevadí. Daniel Jerling by měl být k vidění i 3. prosince v pražském Hiltonu, kde se bude konat další z boxerských večerů na české půdě. Tady začal ve 4. kole velmi dobře. Dobrá kombinace zadního zvedáku a pravého háku. Jerling naposledy prohrál s Pavlem Polakovičovem na body hotelu Pyramida. Bylo to 17. června letošního roku. Teď tedy v podstatě po 3,5 měsících znovu zpátky mezi 16 provazy a s pokusem o další vítězství. Ozbek se omluvil za úder drobně pod pás, kterého si ringový rozhodčí ani pořádně nevšimnul, ale Ozbek je zkušený. A bylo to od něj sportovní gesto, kterému diváci tleskali, ale sledujte, že dokáže také uhodit.
No, tady to přišlo, Daniel Jerling inkasoval na bradu a byl počítán, jakkoliv se tvářil, že se mu nic velkého nestalo. Tak my si později ze záběru, který jsme pro vás pomalili, dokážeme, že to rozhodně úder na bradu byl. Jerling to ale dokázal s pomocí provazu ustát a čekali jej těžké chvilky před koncem třetího kola. Naštěstí pro něj se velmi rychle chytil, trefil pár úderů zpřední v těch svých hrácích se sidestepem, ze kterých se mu dařilo, teď se ponořil do tvrdého pravého úderu, což je jeho výstavní záležitost, kterou v tomto utkání moc nepoužíval, ale naštěstí v tom momentu nejkritičtějším dokázal dobře trefit další zvedák, další hák a Ozbeková chuť jít po Jerlingovi se přeci jenom trošku otupila. Nicméně sami vidíte, že to bylo hodně tvrdé utkání, dobrý úder Němce na spodek Jerlinga, ten vracel tvrdými levými háky a diváci mohli být absolutně spokojení. Jeden z diváků tam vykřikl, že Ozbek je počítadlem na body, no ale jak dokázal tenhle ten pravý direkt, tak nejen počítadlem na body, ale v 41 letech stále 100% nebezpečným boxerem, který jedním úderem může rozhodnout. Jerling měl štěstí, možná, že se zachytil o provazy a že okamžitě byl zpátky na nohách. Nakonec se mu podařilo zvítězit na body, protože všechny ostatní kola jasně bodově vyhrál, ale bylo to asi nejpovedenější utkání, u kterého se diváci skutečně každou vteřinu náramně bavili. A Daniel Jerling si vydřel své další